tisk barevně věrných fotografií a těch černobílých bez nádechu ukážeme si jak na to v programu Adobe Photoshop za pomoci ICC profilů Fomei konkrétně pro tiskárny Epson řady L pod operačním systémem Windows. Prvním krokem je stažení návodu a ICC profilu pro danou tiskárnu a papír. Zatím účelem otevřete stránky www.fomei.com záložku podpora a ICC profily. Zde vyberte značku tiskárny, poté konkrétní model Konečně typ papíru, na který chcete tisknout. Stáhněte nabízený zip archiv, tedy ICC profil a návod na jeho použití. Přejděte do složky Stažených souborů a otevřete Stažený zip archiv, ve kterém se nachází tiskový ICC profil a návod. Postupujte podle tohoto návodu. Tažením myši přesuňte ICC profil z archivu třeba na plochu. Na ICC profilu klikněte pravým tlačítkem myši a z kontextového menu zvolte první položku Instalace profilu. Fotografii otevřenou v programu Adobe Photoshop vytisknete skrze menu Soubor – Tisknout. V tiskovém dialogovém okně v oddíle Nastavení tiskárny vyberte tiskárnu. V oddíle Zpráva barev na řádku Zpracování barev zvolte Zprávu barev provádí Photoshop a na dalším řádku vyberte Stažený ICC profil. Skrze tlačítko Nastavení tisku upravte předvolby ovladače podle návodu, tedy nastavte odpovídající typ papíru, vysokou kvalitu tisku a vypněte zprávu barev tiskového ovladače. To je realizováno na záložce Další možnosti, Korekce barev, Vlastní, Upřesnit, kde nastavte volbu bez úpravy barev. Nyní jste připraveni tisknout. Užijte si papíry a plátna Fomei.